Takže zdravím. Takže dneska se podíváme na to, aby jsme si ujasnili takový ten věčný spor, jaký je rozdíl mezi stupnicí a harmonií, teda harmonickým akordem. Takže máme nějakou danou stupnici, máme měkký a tvrdý stupnice a dur a mol. Daná stupnice, která nám přeznamenává určitý melodický postup, a na tom melodickém postupu, na těch intervalech, my stavíme nebo harmonizujeme ty akordy. Proč se teď tady v tuto videu chci zaobírat, když se řekl, že budeme pokračovat dál v těch arpegích, ale myslím si, že tohle bychom si měli vysvětlit, protože v té kategorii hry, kterou vám chci nějak přiblížit, byste se měli v tom vyznat, jak stavět ten akord. Takže opět hrajeme v Gčku, chci předeslat, že teď hraju na lampový prým, takže zase hrajeme v G-durové stupnici. Tudíž tu máme nějaký daný tony v té melodické stupnici, tohle to je tvrdá stupnice u nás, označená dur. A když chceme harmonizovat, to znamená dvojzvuky, takže dvojzvuk můžeme buď samozřejmě na čistý intervaly se nazývají, protože v té dané škále tónovité melodické stupnice nepoužíváme jiný intervaly než čistý. To znamená, čistý interval je ten, to je kvinta, kvarta a oktáva. Čistý interval je ten, který nám nedefinuje žádný jiný tón, terci nebo sektu z té dané škály tónový, té stupnice. Zní to čistě. Jo? A ať vezmeme jakýkoliv tón, tak zní čistě. A kvintakord je postavený na dvou tercích. Tudíž, aby jsme to nějak rozlouskli, tak je dobrý, aby člověk pochopil, co je tercie, jaký tam má význam nebo jakou tam má funkci a jak na té dané stupnici melodický stavět ty tercie. Vlastně, jaký je tam systém. Systém je tercie, protože my v hudební terminologii používáme latinský slova, takže tercie česky je 3, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a plus latinsky v hudební terminologii. A prima, sekunda, trio, jo, a tercie, kvarta, kvinta a tak dále, sekta, septima, oktáva, jo. Takže tohle to jsou latinský výrazy, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže je to stavěný na tom třetím tónu vždycky. Jo. Takže jestliže teď máme G-durovou stupnici, tak od G, když budeme stavět G majora, ty G-durový stupnici, tak vždycky odpočítáme třetí tón. To je háčko. Takže máme první tercii, jo, souzvuk tercie. Jo. Na tu tercii stavíme další tercii, takže zase si od té první tercie z toho Gčka odpočítáme další 3. Raz, 2, 3, tak Gčko, jo. A vychází nám kvinta. Proto se tady tomu akordu říká kvintakord, že mezi kvintou, prvním a pátým tónem, my máme položenou tercii. To je to háčko, jo. Tady tomu akordu se říká major, major je zase z latiny, majoritní, to znamená velká tercie. Proč? K tomu se teď dostaneme. Takže první akord jsme si tam podvodili. Teď jdeme na druhý tón, v té tónové škále, melodický, a máme tady A. Takže teď budeme zase počítat 3 tóny. 1, 2, 3. A máme tam C. Jo, takže... Máme první tercii. Z C zase budeme počítat další 3 tóny. 1, 2, 3. Samozřejmě, že my víme, že je to kvinta. Takže na tý mezi kvintou prvním, mezi primou a tou kvintou, tou jedničkou a pátým tónem máme tercii C. Takhle máme ámy. Žádnej ámol. Ámolová stupnice je co jiného. Tohle to je ámy, to my znamená, že máme akord s malou tercí. Teď proč s malou tercí? Tomu říkáme. Géčko máme velkou. Tam počítá půl tóny. 1, 2, 3, 4, 5. Máme 5 půl tónů, jo? A z toho Ačka 1, 2, 3, 4. Takže máme o jeden půl tón tu tercí níž, než tu velkou. Proto se tomu říká malá, jo? Minor, minorová. Jo? Tady to je jasně vidět, když držíme ten... Takže ta tercie je dál, jsou dál od sebe. Jo? To je minorová tercie, takhle je majorová, velká. Kdybychom chtěli mít teď G-my, to znamená s malou tercí, jako máme tady A-my, tak to H snížíme do toho Bčka, jo? Takže takhle máme G-my, takhle máme G-major. To samý tady, jo? A-my a A-majora. Takže jsme si odvodili první terci, druhou terci, z háčka, z té první terce jsme si odvodili druhou terci a to je ta kvinta, že jo. Takže vždycky je dobrý si říct, máme kvintu, čistý interval a mezi čistým intervalem, pokud chceme majoritní, to má s velkou tercí, tak si odpočítáme první terci v té dané melodické škále, té stupnice. 1, 2, 3. Takže takhle máme G major, takhle máme A-my. Teď nám jde H-čko. Jo, zase se chytneme tu kvintu. Géčko má jeden křížek, to je fis, takže na kvintě háčka a fisu z té dané tónové škály zase tu máme Dčko. Nemůžeme tam dát nic jiného, musíme se držet té melodické stupnice, kterou máme zadanou. Jo? Na tom stavíme a harmonizujeme ty akordy. Jo? Takže máme hmy, to znamená háčko, my s malou tercí. Jo. Teď půjdeme dál, máme tady C. Zase 1, 2, 3, máme Ečko tón a kvintu máme Gčko. A nikoliv C-dur jako akord, ale C s velkou tercí, protože C-durová stupnice je jiná tónová škála. Jo. My máme teď stupnici, kde máme fis křížek, kde to F zvedáme do křížku, to a do fisu. Jo. Tudíž nemůžeme akordu tady říkat, že je C. Jo. Je to C akord major s velkou tercí. Jo. Ty Gellerové stupnici je to akord C s velkou tercí, C majoritní. Jo. Jo, takže jsme si odvodili tam jenom po tercích. G, A, H, C a teď bude D. To už nám stojí na tom zvýšeným křížkovým tónu, na tom fisu. Jo. A jsme v pátým tónu. Jo. A z toho fisu zase si odvodíme třetí tón. Jo. Když se chytneme tu kvintu, je to třetí dolů nebo třetí nahoru, jo? Takže je to fis. Takže G major máme tak máme Ečko, tak zase si to odvodíme, E, fis, G a kvintu pátý tón. Takže máme Ečko, jako první terci, druhou terci máme Gčko a Hčko. Je to E mi, kdykoliv E-mol. E-mol stupnice zase něco jiného. Jo. Takže jinak E-mi se říká taky malý G, protože má stejný tonový materiál. Taky se tomu říká snížený mol. A stejný tonový materiál vyskytuje se v té tvrdý stupnici G-duru, jo. Jo. Často ani nerozpoznatelný, že hraju vlastně v E-molové stupnici, jo. Proto se tomu G říká malý, tomu E mi říká malý G, jo. Protože my můžeme začínat ze spodní tercie, že to je vlastně Gčko, pro Gčko spodní terci. My tam můžeme začínat melodický tón, jo. Chceme teda zpívat do nějakého akordu, do toho E mi nebo do Gčka, my můžeme začínat. Jo. Takže často ani vyhraný muzika nepozná, jestli já tam hraju E-molovou stupnici, nebo jestli hraju G-durovou, oni jsou si naprosto totožní, říkám, akorát se tomu říká snížený mol, to je přirozený mol. Pak máme další dva moly, máme harmonické a melodické, to až potom díl, jo. Takže jsme si tady odvodili do toho Dčka tu tercii, D, Ečko jsme si odvodili, to je E mi. Pak máme fis, to je sedmý stupeň. A jsme se dohadovali někde na tom Cčku, na sedmém stupni, je H mi 7, 5 minus. Já tvrdím, že pro mě je to G7. A tady je to něco podobné. Když to zahraju takhle, Hčko, tohle to Ečko, Cčko a fis, tak pro mě je to teď přes 4 struny G7-9, jo, ještě si tady chytnu tu sedmičku toho Dčka. Takhle máme G9, já teda D7-9. A na tom sedmém stupni no ten sedmičkový tón, jo. Takhle už mám celou sedmičku D7. A budu hrát D7-9, jo. Jo, takže právě by to mělo být fis hmy 7 minus 5, jo, ale pro mě je to D7, jo. Pro soláka, který já v to budu hrát vlastně rozložený ten akord, tak pro mě to bude D7, 9, jo. Teď, v tom případu, jo, když bych ho zahrál takhle, správně to hmy